It's on the move. Well, the cannon is ready for action. I just hope it holds out. It's never seen a battle like this before. I wish that kimono would leave us alone. But it's too late for wishes now. Good luck. This is it! Yosh! Clear the decks! Yosh! Iko! Isuke! Buy us the time we need. I know you can do it. Oh, hell yeah. Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u dalšího dílu ze hry Wild Hearts. A jak všichni víme, co se děje, tak hej. Docela síla. Skvěle. Wow. OK. Budu muset se vyhýbat, máme nový kanón. Pěkně cool hračka, hele. Nevím, jak tohle absolutně zabijem, ale brzo to asi zjistíme. Docela macek, hej. Media bedia. No tak si z ní za chvíli udělám jako žešinu. Teda spíš... OK, spíš cestu z něj uděláme, protože je plný shooterů. Hej, už dostává víc, OK. Tak zas ne, dobře. Kolik do něho asi tak bude muset naprat? Co je to oranžové kolečko? To je critical? Naval. Vodec se strašně hýbe, můžeme ještě někam... Hoši, připravte se! Jdeme sejmout medvěda. Pů by na mě byl hrdý. What the f... To má jako přední nohy, jo? Zkusíme do hlavy. Můžu dát pár shotů. Vypadá to, že jako docela slušné místo na damage. No, kdybych mu dával po 54 celou dobu, občas 74, tak si myslím, že ten kill by trval tak dny. A. Wow, OK. Mi uvolnil střelnou plochu, to je hodný, jo. A já mu dávám už 59 celých, to je very nice. Typuju, že pak se nám unlocknou i tady ty kuše. Možná už je máme unlocknuté dokonce vlastně. Ne? Ale teď zůstanu asi u kanonu, protože to je víc BDS podle mě, než nějaké kuše. Ej jo! Co takhle to neházet přímo tam, kde já stojím? S
Ty vlastně bude tolik oreček, to bude skvělé. Nechcete střílet do těch weakpointů, jako já vím, že máte plno šípů, ale víte o tom, že jako ty weakpointy jsou trochu efektivnější, asi tak o 100%. Do pytle, já jsem chtěl dožnout ještě jednou, proč jsem to nezmač znova? Shit, kde máš hlavu nebo něco, do čeho můžu mířit? To břicho se otevře, že? Nebo tak něco možná? Nemám totiž teď na nic moc... Dostřel. Není to tak epic, jak bych čekal. Hlavně protože to strašně dlouho trvá, než on něco udělá ten boss. No tak. Bojuj. OK, let's go. Neříkej, že musím zničit všechny ty weakpointy. Nebo ne, nemusím. Fú, dobře. Tak jsme ho strhli. Land. Oh shit, díky hoši. Můžeš... Oh my god, já jsem fakt asi neschopný najednou. Vypadá to, že ten kanon si nezasloužím. Tak to bude gameplay. Let's go! Wow, co to sakra? Oh, ten to dostane, to se neboj. To jsou ty weakpointy, co šly vidět ze spodu, ne? Ne, to jsou trošku jiné, asi na tyhle ty určitě nešlo vidět, jsou moc vysoko, no to by nešlo vidět. Tak pojď. OK. God damn, pěkný trickshot. Akorát úplně. Něco mi říká, že bych asi se měl trochu stáhnout. Co vy jste furt naživu a vy tu a jo, jste tu. Tak jo, konečně to rozjíždíme. Jak je otočený ten medvěd? On si kryje obličej, nebo jako hlavu, nebo kde sakra je? Ne, počkej, ta hlava je to, co je do, na druhé straně? Já vůbec nechápu, jak on teďko jako... Ne, on je na zadních, tak on má hlavu asi vzadu, tohle jako by jeho prdel. OK, OK, OK. Docela thick, not gonna lie, i když je to jen šut... Ne. Máš dobré uši. Jo. Já nemám zbraně na dálku. Počkat, co to bylo za cinknutí? Potřebuju fakt, aby se mi probudila nějaká zbraň teďko. Tamhle. Okay, musíme jít, musíme se tam nějak dostat rychle. Musíme do... Na náho na heal. Shit! Mám tady nějakou cestu. OK, tomu nebudu ani říkat cesta. Počkej, kurva se tam krucinál dostat. Já nemůžu otevřít mapu, děláš si srandu, hro? To je fakt boží. Tak asi během pěšo. No nic, hoši, užijte si to tady. Do pytle! Můžeš mi vysvětlit, proč najednou mi to nejde vůbec? Ale jakože. Předtím to vůbec nebyl problém nikdy. Tak jo, prostě tam asi doskejdíme. Ty ve, nic nejde vidět vůbec. OK, jde vidět, že nám všecko byli připraveni. Pokud jsem teda na to nebyl připravený. Nebyl, to je cutscena, OK. Takže jsem šel dobrou cestou. Wahoo. OK. Vypadá to, že mám ještě drsnější věci. A já jsem docela speedrunner, podle všeho už jsem tam. Kdo to sakra je? Kostka? Hold up. Oni mají metače kostek. That's it.
the next round. Hurry! This might actually work. Já jsem tež doufal, že to není seriózní. OK, a jak tohle mám dodžnout? OK, Kakuri Threads se regenerují, a co to znamená? Já musím jako kastit ty... tyhle věci? Já už to vidím. OK, very cool. Počkej, co? Tak teď nechápu, jako já bych mohl postavit víc, nebo co mám udělat s tím? Já myslím, že to jako střílí, to je jako jump pad, jo? Ne, já potřebuji kostky do toho nabíjet, já nemám žádné kostky, ale... Točí, já ty kostky vyrábím? Já to nechápu vůbec. Tak počkej, a teď to můžu střelit s tím? Jak mám zabít něco takového tím, jako já to nechápu, já nechápu, jestli mám střílet nebo co mám dělat, já nemám totiž žádné karakury na dálku, pokud vím, nevybavuju si, že bych měl nějaké karakury na dálku. Teď si určitě žádné karakury ani nevybavím, když nemůžu dát inventář si. Ani nic, tak to nechápu fakt. Ne, ono se to ničí prostě, tak ničemu. Jak ho mám zabít? Jako mám mu dávat do... Neříkej mu, že mu mám fakt jako dávat ručo damage. Ty vole, no to je bullshit. Takže já mám čas, dokud se nezničí všechny katapulty a musím ho rozbít. Oh my god, já fakt musím rozbít ručo, no to mě pojeb. Tak ta hra si fakt nehraje. Holy Jesus. Co čumíš? On potom určitě spadne a mu bude muset dát dodržky ránu. Jo no, God of War je trochu pomalejší, ale this anything basically. Ok, kde jsem, nevím, ale beru to. Pojď, hoď tu svoji hnatu na zem. Nebo ruku, já nevím, čemu to, jak tomu říkáš, tlapu. Ti dosekám na kusíčky. To je jenom kámen, to mi nedělá vůbec problém.
to je moje forte. Ha? Trochu možná výš, kdyby jsi jí dal, tak OK. Třeba jsem, to by šlo. Kde jsem? Dělej boost! OK. Teď do ksichtu bych typnul. Kamo, kdybych musel použít Vine a huknout se mu na obličej, to by bylo badass jak svině. Tak pojď. Já si musím zjistit, jestli se dá nějak vylepšit. OK, stih jsem to. Není možné. Musím zjistit, jestli se dá nějak vylepšit ten arm. Protože to je dost dobrá zbraň, nebo ale není to, já nevím prostě, jak to efektivně využít. On je fakt mrtvej. Mě bude mást akorát. Final blow, OK. To mě pojebe, já jsem to fakt zabil. Na dálku! A, zase se mu to zregenerovalo. I'm dead. Did we win? Oi! Oi! Everyone! We won! We won! Yes! Now please let that be the end of it. Perhaps I underestimated you. Nice. Plumps and Crystal. Defeat 0. Tyjo, ještě, že jsem nechcípnul. To bylo docela trapný. Při takovém epickém boss fightu. Nějaký matroše jsem z něj dostal. Jakamo. Dostal jsem dvě věci, co stojí nějaké peníze. Jestli ty věci nebudou za milion coinů, protože jsem právě zabil zasraného Earthbreakera, tak jako budu zklamán vysoce. Tak drahé věci fakt neseženejte. Ujishige-san told me what you did. Defeating that giant Kemono on your own, when all the defenses we'd prepared were spent. Togahime has asked to see you. She didn't say why. I imagine she'd like a report on the successful defeat of the Kemono. I'll be at the forge if you need me. I have a cannon to repair. Ty vado, jestli ten kanon budu moc používat, tak to bude mrtě cool. Jíha. Dobře, právě jsme zabili takovou velkou svini. Hunt Kemonovita Perishing. Nice. Takže každých pět dostanu nějaký něco z tohohle, okej. Okay.
Takže já to můžu splnit fakt všecko, jo? No to je super. Počkej, tím pádem se aktivuju novou. Ingredience třeba. Díky, bro. Já vím, jsem na sebe hrdý. Shit. Jsem na sebe hrdý. To bylo epic. Mohlo to být víc epic, kdybych věděl přesně, co mám dělat, ale jako nečekal jsem, že fakt po mě budou chtít a s ním boju jakože jedna ve jedna. To bylo docela drsný. Not gonna lie. A okej. Tohle nebylo moc drsný, to bylo docela trapný, actually. Kolik počkat, schválně, kolik stojí ty dvě součástky, nebo součástky? 1200. Ježišmária. OK, tak si to vem. To určitě nepotřebuju. God damn. OK, jdem za ní nahoru ještě pokycat si s ní a pak to asi dneska ukončím už. Tady tu cestu musím trochu vylepšit. Dokonce tady máme i výtah, to je very cool, ale... Víte co? A ještě než udělám to, tak ještě... Can't be placed here, my bro, why? Tak, to si hodím zkrátku ještě sem. Ať mám další. Čím víc zkrátek, tím víc adinas. Tak... Příště bychom si mohli udělat nějaké nové Gucci oblečení, protože tady tenhle můj cop už mě trochu omrzel. Myslím si, že tady je plno dalších cool hadrů. Tak, co chceš po mně, princezno? I see. Your temperance is to your credit. Now, as I am sure you are aware, I am afforded no influence over matters here, Minato, at all. What can I possibly do? Ah, of course. Ichi! You called, Hime-sama. The festival of returns of which you once spoke, is now not the time for Minato to celebrate again? When Great Kimono would pass, the town would come together to honor the beast and release its spirit, would they not? Hmm. Indeed, Hime-sama. An excellent idea, I'm sure. Allow me to discuss the matter with the elders. I believe they may favor the suggestion, especially since the revival of the Karakuri has stimulated such an interest in the ways of old. Good. I have made a very fine proposal, I think. And should it come to pass, I wish you much fun and excitement. Arigato. That will be all. We will make very all cool. The necessary arrangements for the festivities. I am sure you ought to rest. Já si odpočinu. Ale asi nejdříve ještě udělám něco. A to, že si s tebou chci pokecat. Tak, zjistíme, kolik nám to dá. Bruh. Já jsem z toho nedostal žádné souly. Trapný. OK, tady to dneska ukončíme, děkujem za sledování a budu se na vás těšit příště, kdy asi oslavíme na festivale to, že jsme sejmuli kemono a něco mi říká, že se zase něco pojebe, ale zkusíme si to aspoň užít, dokud to půjde. Já ještě omrknu, jestli mám nějaké možnosti vylepšení, ale myslím si, že spíš to nechám ještě na další díl, ať si užijem ten festiák a já nemusím řešit žádné věci do té doby. Tak jo, díky za sledování ještě jednou, určitě dejte komentář, like nebo odběr, jako vždycky budu za to moc rád. A budu se na vás těšit zase někdy příště. Teď zatím, čau.